dechberoucí krajina a venkovská atmosféra. Vítejte v Novém Městě pod Smrkem. Aktuálně zde pro vás máme pozemek k výstavbě rodinného domu ve velmi atraktivní lokalitě. Leží v klidné části města a jeho plocha poskytuje dost místa pro výstavbu vašeho životního snu i s útulnou zahradou. Pro bydlení v souladu s přírodou a zároveň na dosah služeb města je toto místo ideální. Součástí nabídky je i kompletní projekt pro dřevostavbu 5+1, kterou můžete realizovat díky již vydanému stavebnímu povolení a velmi dobrému stavu pozemku. Výhodou jsou inženýrské sítě jako voda, elektřina i kanalizace na hranici pozemku. Blízké okolí se může pyšnit spoustou zajímavých míst pro turistiku i sport. Dále také rozmanitou vybaveností a skvělou dostupností do sousedního Polska. Našli jste to pravé místo pro svůj nový domov? Kontaktujte makléře. S radostí vám sdělí další informace.